Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petršachyna. Pojďme na Eškáš Pekukus a pojďme na desetiminutovky na Rapid. Tak, výborně, máme tu desetiminutovku. No a soupeř mi hraje E4. Tak, budeme hrát Sicilku a zahrajeme A6. Hraju spolu Patatine 2472 elo. Tak, on mi zahrál A4, brání mi tahu B5. Dobrá, já půjdu E6. No a zahraju D5. Tady jsem rád, že nemá SB5 šach. Tak on to hraje rychle, asi to má obehrané. Já půjdu kuň F6, napadám toho pěšce, on hraje D3. Na D4 to nechci brát, o tu koncovku já vůbec nestojím, jo, zahrá D bere a tak dále. No a spíše stojím o tom mít nějakou normální střední hru. Dobrá, půjdu se E7, udělám rošádu, E5 mi vůbec nevadí. Tak, vidí se, stále to hraje velice rychle. Na kuň D4 tady je myšlenka tahu střelec D1, jinak vám ukážu kouzlo, udělám jeden klik a všechno je pryč, protože děkuju Berny mě naučil, že stačí jenom kliknout levým tlačítkem myši kdekoliv a všechny šipky zmiznou. Jo? Je to prostě, ježi, já jsem chtěl rád, když já jsem chtěl ukázat šipku. Juva, no naštěstí, že to nebylo G5. Já jsem vám chtěl znovu ukázat, jak to umím, ale to jsem fakt rád nechtěl. Jo? G6 jsem opravdu rád nechtěl, to je blbost, to je pozice. Ale naštěstí se nestalo nic strašného, tak teď opatrně chci sebrat toto, protože po kuň bere, B bere, D bere, je tu dáma D4 a kuň E4, teda doufám, že to takhle je, já jsem to teďka nepočítal, trošku jsem se rozhodil sám sebe, ale vidíte jenom, jak já se snažím jít na majetek. Tak dáme šach, no a nevidím tam nic, žádný problém, sebereme, protože kdo bere, ten má za tři. Tak, sebral jsem pěšce, no a jsem happy. Tak, dobře, je to desetiminutovka, nemusíme hrát nějak rychle. Dobrá, tady mi pak visí pěšec, to vůbec nevadí, toto samozřejmě seberu. No a po bebere C3 budu muset tou dámou se rychle dostat pryč. Asi přes D6 nebo přes D7 na C7, no a máme pěšce a jsme happy. On možná přemýšlí, jestli nemá zahrát CE3. Jak vidíte, že můj soupeř se tam myslel, malý zázrak, může se E3 zahrát, může, no. Na se E3 nevím, co půjdu. Rozhodně uděláme kouzlo zmáčknutí, tak a teď to dáme pryč a budeme přemýšlet, můžu obětovat dámu. Kdybych to hrál tak třeba pro srandu, můžu zahrát kuň D5 a obětovat dámu. A můžu to dámou samozřejmě ustoupit, nebo to je asi nejlepší ustoupit. Samozřejmě otázka je, kam s ní ustoupit. Kam s tou dámou mám ustoupit? Na D7, na D8, on se dáma bere C3, mu nechci tak jako úplně pustit. Víte, mě strašně láká obětovat tu dámu. Já jsem v takové náladě teďka, jako strašně mě láká zahrát kuň D5, CD4, CD4, ale on tam má dáma E5, to je trošku problém. Just ne. A jo, jako já vám ukážu, co tu počítám, tady je problém, že po kuň D5, CD4, CD4 má dáma E5, to mě tam vadí. A jinak bych tu dámu asi obětoval. Já se ještě podívám chvilku, strašně mě to láká obětovat tu dámu. Ale proč mě to láká tu dámu takhle? Já počkám, já tam zase zahraju SF6. Já ji obětuju, no, tak mě to prostě láká. Prostě mě to láká jednoduše, možná i F5 může, no, prostě mě to láká, no. Prostě tak to je. Nemusel jsem to dělat, ale tak mám chuť si zahrát tady tu pozici. Je pravda, že to F5 mi teďka trošku vadí, protože na GBR F5 dáma E5 sakra, tenkrát bude slabý, no má F5, no. Dobře, F5 nezahrál, tak to jsem rád, že nezahrál F5. Ale jinak to zahrál obecně dobře, jo, protože, ale měl zahrát F5, okamžitě měl otevřít toho krále. Tak, a já jsem obětoval dámu, protože mám chuť hrát prostě takovou pozici, můžu ještě dáma C7 bránit se a prostě makat na 110%. Tak, Admiral Strike, ty jo, to zní drsně.
No nic, tak dáma F6 mi zahrál soupeř. Dobrá, já budu muset rychle nějak si zmobilizovat svoji armádu. Co vám hrozí? Já nevidím hrozbu věž F3, věž H3. Asi tu věžku chce dát do útoku, to je jasné, to je jasné. A já možná budu nucen jako věž B8, teďka věž B8 asi je v pořádku. Jako s myšlenkou věž bere B2, tak něco sebrat. Já můžu ještě rychle potom, když bude nejhůř, tak budu a připojování. Tak teď můžu zahrát D3, CD3, věž bere B3. Můžu i Sd7. Můžu i věž B4 si pokryt toho pěšce s myšlenkou D3 se do 4. Věž B4 nevypadá špatně. Já budu věž B4, má to logiku, ale pozor, na tento tah on tam má dáma C3, jo, že mě to může takhle napadat. Já ještě teda budu muset A5 zahrát, aby mi to vycházelo. A můžu i toho střelce třeba takhle nějak. Jo, on to hraje takhle, jasně, on se zahrá tam, dobře, tak já půjdu tak. Možná jsem měl zahrát H5, jo, no a tak se E2. Dobře, dobře, se E2 půjdu. No a teďka, kamaráde, co teď? Sebrat samozřejmě věž, ale kterou? Nabízí se na F1, aby tou věží musel se stáhnout, ale nehrozí H5 potom, jako SF1 H5, že by šel stejně v úhnu věží. Jo, ale já z úhnu na nebo já můžu i D4. Dobrá, vezmeme tu věž, tu už seberu, aspoň něco. A teďka můžu dát D3 se do 4, jo, aby mi ten střelec to tady chránil, on může zahrát C3, ale dobrá, já půjdu tak. Jo, já chci toho střelce, tak výborně, a teď už jsem vypudil tu svinu a můžu dobrat na B3 a je to docela happy. Je to relativně happy, ta pozice. Sebereme, sebereme. Jasně. H5, teď našel F5, dobře, sebereme ještě tu. Běž bere F5. No ale pozor, kamaráde, nemám tam nějaké, ten tvůj král to taky není úplně nejlepné. H6 můžu taky. A po H6... jeho král je to taky slabý. Dobrá, já půjdu H6. Dáma G4 půjde asi. Ano. A teďka pojďme přemýšlet. Já tu dámu, když vypudím, šach sem, věž bere D3, můžu taky. Já zahraju věž bere D3. Sg7 vezmu. Já můžu i věž B4. Bo já dám šach. Já už vím, jak to udělám. A já půjdu věž B4. Teďka hrozím Sg1. A sem nemůže pro sem. Asi dáma G3 bude muset. Asi. Asi, asi. Jo, nejsem si jistý. Král H3 jde. Wow, tak to jsem vůbec nečekal. Počkat, ale kamaráde, to já ti už tím střelcem uhnu. Ale kam? A ztrácíš materiál. Já to přestaví tu věž. Počkat, tady musím přemýšlet teď chvilku. Sakra. Toto už mně přijde, že mu to nějak se E5 můžu taky zahrát. Se E5. Jenže on může zahrát dáma, to on remizuje. No dobře, no, tak remiz není tak špatná. Po se E5, věž F4. Dobře, půjdeme se E5. On to sebere, jo, toto je celkem jasné. Asi to musí vzít. A to je jenom remízová věžovka, no. Možná tam bylo něco víc, já nevím. Ono taky vidíte, on ten borec to hraje rychle, já nemám už tolik času. A jak to dámu ustoupí, tak mu můžu sebrat toto, že jo. Jako možná může zahrát třeba dáma E2, G bere F5, dáma bere E5, možná může i takhle, no. Může, může, ten můj král tam je potom trochu slabý. Možná, že i takhle to může zahrát, uvidíme. Já po dáma E2 taky možná můžu ustoupit tím střelcem. No, uvidíme, uvidíme. Uvidíme, jak on to bude hrát teďka.
Tak, tam taky může někdy být motiv věž B1, věž H1. Dáma E2 je zajímavý tah, jako tady v této pozici, určitě, určitě, jo, protože GF5, dáma E5, ten můj král je slabý, on tam to moc neriskuje, že jo. A já bych vzal si tu věž a potom brání bych si musel zaktivizovat tu druhou věž nějakým způsobem, nevím jakým. A jako i SG7 po dáma E2, jo, když půjde dáma E2, já můžu ji ustoupit, vezmu, a ten jeho král je tu takový všelijaký. Možná to budu hrát i takhle, protože já tam nic neriskuju, podle mě. Ten volný pešec sice je volný, ale věž, jo, jako s tím. Já, OK, jestli půjde dáma E2, já si zahraju SG7. A má zahrát asi dáma bere B4, AB4. Když počkat, když to se bere, já můžu věž B8. Až teď mě to napadlo, utíkat tím šahajem potom. Dobrý, uděláme kouzlo, zmizíme to dáma B4, AB4, věž bere E5, věž B8 dobere. B3 a on už ho nezastaví, ty vogo, tak sem. Tak to jsem zase něco neviděl, to mám kliku. No, dáma E2, OK, já uhnu. To už jsem se takhle rozhodl, že budu hrát, jo. Já to budu hrát takovým způsobem. Jako více na výhru. H5 je G5, to mi vůbec nevadí, ten střelec perfektně kryje toho krále. A chci zahrát, no, H5, ale jo, já beru pole G4, určitě, určitě. Já tady nic neriskuju, D4 to vždycky můžu vzít. Jo, vůbec nic tady k nerys... Jo, počkej, nevisí věž, sakra. Je taky kus volat. Dobrá, uhdem. Ty vogo, mám ten přehlídl věž, idiot. Pro boha. Pro boha. Pro boha. Pro boha. Tak, půjdem, pomežilina. Mám šach vždycky, no já nevím, já můžu věž, no, nevím, jestli A4 byl tak skvělý tah, ale musím hrát rychle, mám 3,50, tady není bonus, takže musíme trošku zrychlit. Dobře, šach hlídáš, já to krále schválně, ať jde tam, ať tam někdy je v šachu. Jo, že třeba tady může být někdy šach. No na dáma C2 to chci sebrat a chci hrát právě tu pozici, kdy jenže já nechtím zahrát H5, to mě trošku mrzí. To mě trošku mrzí. Dáma B4, to dám věž D3, A3 můžu. I věž A8, pozor, tady je motiv. Já dám teda tak šach. A jdeme vpřed. Ne, už se ten pešec dostal docela dost daleko. Pozor, Achtung, Achtung pro mého soupeře. Achtung, Achtung, tak. To jsem chtěl právě, jo, já chci. A teď můžu jako i do koncovky jako střelec věž proti dámě s tím, že tu věžku postavím někde na G4. Dobrá, schválně vám ukážu, jaký je můj úmysl. On to vezme na A2, on asi musí teďka už. Tak, já půjdu tak. A toto postavit věžku na G4, jenže já ji tam asi nepřevedu. No, bude muset sám G4 zahrát potom rychle. To musí vzít, jo, mu visí na H4, takže já už to dopředu si přichystám. No a pokud by se jim převedlo postavit věžku na G4, střelce na F6, tak vždycky ty aspoň o jednoho pešce přijde, že když půjde G3, já mu pak napadnu i toho pešce. To právě tady celou dobu chci hrát v této pozici, ale on bude muset potom po věž bere, střelec bere, bude muset rychle prosazovat G4. Tak jo, kamaráde, super. Tak když to hraješ takhle, tak je to ještě lepší. Tak, teďka potřebuji tady dostat tu věž. Určitě na F5. Tam bude stát naprosto úžasně. No a tady bych tě měl vykuchat, tady v této pozici postupně, v klidu. Tak. Hraje se mi ta pozice teďka výborně, jo, vidíte, mám krytého krále, to je paráda prostě. Teď to budu hrát na jeho krále. Touto věžkou půjdu sem a budu ho tady nahánět, prostě to je hnusná pozice pro něho. Vidíte, to najednou on chce, ale já už nechci. Teď už já nechci, určitě ne, bude dáma F3. Tak já dám léčku, když zahraje věž bere F6, tak je mezišach. Jo, jako po věž bere F6 se zdá, že mi visí věž, ale to my vidíme, kamaráde, to my vidíme.
To mi vidíme, kamaráde, Polo, patatýne. Tak jsem tě ošidil, kamaráde, no. Šup. No a teďka pojďme tady k toho sebrat, toho kamaráda. Toto je úkol na G3, ukořistit kamaráda, tak samozřejmě vazbu tam nechci. To je můj král a teďka chci takhle postavit věže. Tak, dobře, tak. Možná G4, no a tomu dám šach. Tak, no a kamaráde, další tah bude tak. Šup. Bude král H2. Tak, já půjdu král GS8. Má dáma D4 šach, OK. Tak dáme šach. Tak, F1. Teď hrozí Matýsek, věž H1. Tak, on si to pokryl. Tak, a teďka půjdeme sem. A teď půjdeme kam? Tak. Sakra, teďka jsem trošku ztratil nit hry. Jak to mám vyhrát? Jako je to určitě vyhrané. Já teďka budu muset ten král je tam samozřejmě strašně slabý. Jo, já půjdu věž sem a sem, já jsem idiot. Jo, takhle to budu vyhrávat, jasně. Jo, tak a tak, jo, vidíte, takhle tam budu převádět tu věžku. Jo, tak. On musí G4. A nebo takhle musí, jasně. A teď už ho tam doklepnu. Tak. Jo, nedoklepnu vlastně, já jsem zase zapomněl, no nevadí, nevadí, ale jo, ty ten král se mi dostane na E8, sakra. Ty vogo, to jsem trošku podcenil, nebo nedocenil. Tak já musím rychle toho krále, no, moje technika je ehem, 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 ale tak OK. Samozřejmě pro něho je to stále extrémně těžké hrát tu pozici, jo, ale tak. A král G8, jo, já si ho postupně vyženu toho krále, dobré, to seberu. To je v pořádku, jdu sem. Tak, a teďka klid, půjdeme věž sem. Šach vydáš, dobře hráš, pravý svatý barbanáš. A jedem. Nechci dávat. Tak. Pro kontrolu. Tady šach. Nevadí. Ty on, to je pat. Sakra, já jsem blbý. To je pat, on to seber. No není to pat. Ježíš Maria, já jsem se lekl. Já to seberu, no takhle, jo. Fuch. Tak vidíte to, jak ono je to těžké technicky vyhrávat tady toto. Fuha, ale teda moje technika byla žalostná tady, to bylo, ale to v té rychlosti nedokázal jsem se nějak prostě v tom vyznat. Tak, doktor Vel. Tak, a co teď? C4 půjdem. Tak hrajeme nějakou klasiku, že jo, teďka CD6 mi hraje. To je takový zvláštní tah. Tady, ale tak možná se to dá hrát tady v této pozici. No a já bojuju o centrum, že jo, teďka možná půjdu CD5 do nějakého Taraše, on to samozřejmě může vzít i koněm. A vezmu na C5. Půjdu dáma C2 asi, on může dáma C7 s rozbou sf2. Dobře, on jde tam, já půjdu A3 jako i s takovou myšlenkou. No, jako měl bych mít výhodu, já nevím jak velkou, díky tomu střelci. D4 tomu visí. A budu si fiančetovat i toho druhého střelce. Asi se do 7 půjde věž C8, to vypadá velmi logicky za něj.
A na CD7 já půjdu kůň C3, po kůň C3 dáma C3 bude potom hrozit mat. Jo, teď to chci vzít a... Takže mám lepší vývin a mám určitě lepší pozici. Já nevím, ale o kolik, jo, to je takové prostě otazné. Dobře, půjdeme věž D1, tady bych se mohl možná trošku zamyslet, ale toto je logický tak, jo. Tady se trošku i oslabuje, jo, tou dámou ustoupím na B3. Jako můžou to být takové nějaké taktické motivy. Tak, ale teďka bych možná bylo už dobré, jako jsme to trošku mrskali, jak kdyby jsme hráli nějakou super bletkovku. Tak, dobré, já ty šipky odstraním a zamysleme se. Má na H3 problém, to je jasný, a na D6 případně, jo. Teda na H3, já to říkám blbě, jako E6 takhle, jako na H3 jsem myslel, že tu je motiv se H3, jo, někdy. Ale obecně má D6, E6, tady toto, takže pojďme se podívat, jestli nemůžu nějak využít, jo, nějak na D6 se dostat. Not easy, no, můžu tam dostat dámou, střelcem to bude těžko, koněm taky. On chce zahrát střelec F7, to je jasné, jo, to zahrál celkem pěkně. Kůň D4 mě napadá vyměnit to, že budu tlačit, ale to je takové, jestli to není málo, jo, kůň D4, kůň bere, se prostě vymění. Bude se F7, sem, možná E5. Se F7, E5 to zahrál šikovně, to zahrál dobře určitě, jo, toto je dobrý plán a teď je na mě možná A4, jestli nemám zahrát, jako tvrdě A4, já vím, že tady visí. Jo, jakože A4 s myšlenkou A5, prostě snažit se něco z té pozice vytřískat, dokud to jde, dokud on neudělá úplně ten vývin. A po A4 tam visí ten pěšec, no, je to pravda, zase to tak možná tolik nevadí. Kůň D4, kůň D4, sedoštěry, sedoštěry, věž D4, sf7. To je takové dáma D3, sf7, dáma D6, taky to je málo. Možná, že vyrovnal, no, nebo je blízko vyrovnání. Nebo koně mám převést, kůň D2, kůň C4. Zkusíme to, no, toho koně. A bude kůň D2, sf7, kůň C4, může se c7, pak zase to E5. Sakra práce, ty, já nevím, jak to mám teďka hrát. Kůň D4, no, to je takové. Dáma D3, sf7, dáma D6, může i věž D8, to je úplně měkké. A4, A4 je tvrdé řešení, ale zase dobře, tak po A4 zahraje kůň bere B4, já tam mám A5. A3 dá A5. Já půjdu asi to kůň D2, no, OK, on půjde rychle, sf7 tam mrskne. Já můžu jakože i takhle, no, a já půjdu sem na C4, on půjde se C7 si myslím, když půjde E5, já mám střelec D5, jo, na E5 je střelec D5 můžu, jako když už nic jiného, jo, možná můžu něco jiného, já jsem ti říkal, že půjdu se D5, šikovně převedl toho střelce, jo, já jsem si myslel to F6, jaké to bude oslabení té pozice, ale no a jinak tu můžu mít nějaké takové postupy, třeba se A3 potom, ale myslím si, že černý je v pohodě tady v této pozici. Tak, já si zkontroluju CD5, ale nic tam nevidím, tak tam půjdu. To musím vyměnit, jo. Tady už prostě ten střelec na tom F7, prostě nebyl to můj sen měnit toho svého katalánského střelce, ale prostě ten jeho střelec tam už je silná figura. Tak, no a teďka i B5 mi přijde jako velmi logické, tak to tam mrsknu. Ani to nebudu moc počítat. Může kuň A5, tak zahraju kuň, kuň bere A5. No, mám tlak tady trošku po té diagonále. Je to samozřejmě nic moc, jo. Ta pozice je asi rovná skoro úplně, že jo. A tak možná trošičku, možná taky ne. Teďka E4, jestli nemám to hrát na toho. Ještě jedna, hrozí on něco, nehrozí nic. E4. E4 je logický tak. Zase ale někdy mi může trošku vadit. A4 tu je taky logický tah. A věž C1 je taky logický tah. Víte co? Já dám věžku. Já když nevím, vidíte, jo, E4, A4, tak prostě a věž C1, tak vždycky si zvolím ten tah, který prostě vylepšuje figuru. Tady vylepšuju věž teďka, jo, tento moment. Samozřejmě já nevím, jestli to je tak světoborné, jo, ale OK, jo, tak mám aspoň C sloupec teďka. CD5 je dáma D5, věž D8, jo, tak on to hraje rychle, teda tu partii, to čumím. Rychle a relativně dobře to hraje, no.
Tak dáma F7. A E4 teďka zahrá dáma D5, ED5, ten pěšec by tam mohl být slabý. Teď ten střelec stojí dobře, že mu drží toto, já to raději vyměním ty dámy. No ale, počkat, já nemůžu uhnout tou dámou někde, třeba na E4, on může dáma B3, dáma D3, má věž D8. No, já nemám vůbec nic v té pozici, teda upřímně. Dobrá, já to teda beru. On to vezme teda asi králem, typuju, půjde králem do centra. To je zajímavé, že teďka přemýšlí zrovna v moment, kdy to mně přijde úplně jasné. No a koncovka není vůbec milá, protože je můj střelec, to je úplně, ale úplně na prd, proto mě napadá F4, že bych tu šoupnul. To je takový divný tah, ale prostě já to potřebuji nějak rozehrát tu pozici, ten střelec je úplný dement teďka. Potom králev 2, králev 3, věž C2, kdybych hrozil. Jako ten tak nedělám jako s značením, to vůbec ne, jo, ale prostě to je takové trochu zoufalství. Jo. Tak ale já už stojím hůř pozorom, jak prostě mi tady se tou věží dostane na D2, jo, teďka tak, OK, CB6 mi vadí. Má věž E3 ještě, vadí mi to, tak dobře, já půjdu tak. Pokryju si to. Můžu jít se C1, jo, si pokryt toho. No, opakuju, je to už pozice, kde musím dávat jako majzla. No a králem rychle utíkat na F3 a remízovat to nějak. Jako ten můj soupeř to zahrál fakt jako, zahrál to pěkně, no. Všechna čest. Ta věžka tu je dobrá, že když ten střelec opustí to pole C7, tak tam může hned skočit. Samozřejmě důležitá funkce, že kryje pěšce na E2. No já tu mám prostě plán toho krále převést na F3, to určitě chci. On může nějak pomalu třeba F5, G6 to postavit na bíle, když já mám toho střelce. Samozřejmě nejsem nadšen, že ten pěšec F4 je na černém, ale tak prostě viděli jste ten průběh té partie. Byl jsem k tomu tak trochu dotlačen. A zase, když dám krále na F3 a zahraju E3, tak je to v pohodě. Ono i ta střelcovka si potom by bylo. To je jako málo, když máte jednoho pěšce na černém. A kdybych měl jako dva E3, F4, tak můžu potom zahrát E4 vždycky a je to v pohodě zase. Jo. Takže já si myslím, že ta pozice možná černý stojí trochu líp, ale jako nebojím se. Asi takhle bych to řekl. Tak jasně. Jo, možná, já nevím, jestli chce nějak tu věžku tady převádět. Možná. Tak, převádí tu věž na ty moje pěšce. Já můžu jako věž C3, věž B3, přemýšlím. Asi jo, že jo, půjdeme. Já tomu ale nebudu krýt, prostě úplně jednoduše. On zase jako může tím králem potom tady vystartovat, ale zase si oslabí, zase já budu moci rychle napadat třeba někdy přes G3, H3, nebo tam prostě skočím na sedmou řadu. OK, tak klidně toho pěšce na B5 někdy obětuju a prostě budu útočit. A taky můžu zahrát E4, jo, tím mu tu cestu nesnadil, může král F5, to může. No, ale já už budu pomýšlet po král F5 o tom, že nějak třeba možná no vlastně ne, E3 ne, to by vysel, ale prostě chápete, jo, jakože prostě postavit tu věžku na sedmou řadu pro mě bude samozřejmě důležité. Možná, že po král F5 můžu věž D3, protože tam už by hrozilo E4, protože na věž bere E4 by vyhrávalo věž D5 šach a pak král bere E4. Tak já to věž D3 půjdu rychle. Já to mám kryté, teď to hrozím prostě zahrát. Tak, no, tak on ztratil nějaký čas, jo, tak teď E4, já si myslím, že... Počkej, má se co 5? No vlastně ne, nemá. Nemá, tak půjdeme E4. Ne, E4 si myslím, že je jasný tak, jo, tady na ty pěšce. Možná i F5 můžu, SF4, potom rozehrát toho střelce. Já to F5 zahraju čistě intuitivně, vidíte, že ani nepřemýšlím teďka. Jo, protože dávám si to na bílé, toho střelce můžu dát na F4. Já klidně o nějakého toho pěšce přijdu, jo. Já tady budu hledat protihru proti těmto, i tento taky není úplně nejsilnější. Tak, půjdu SF4, můžu i E5 potom. A je v kontovce třeba hrát aktivně, jo, to je jasný. Už nám půjde věž C2. Já teď tady rozmyslím, jestli půjdu nějaké se do šest šach, je taky taková nějaká teoretická možnost.
Jo, protože ten král jako potom je otázka, jestli jako kam on půjde a vždycky všude bude stát tak nějak jako ne úplně nejlíp. Já si myslím, že jsem tu pozici... A on mění věže. Aha, to je zajímavé, to je zajímavé. Počkat, tak v první řadě já budu muset odstranit. Tady se tam jest tak jako dobře, věžovka je za mě hratelná, určitě, ta je v pohodě, jo, protože já si všechno pokryju a dobrá, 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 dobrá. Já do té věžovky půjdu. Já do té věžovky půjdu. Teďka mám takový manévr, on má šach a dobré mi toho pěšce. Takže H4 můžu zahrát. Já půjdu asi H4. Jo, že tam někdy bylo věž C2, vysel ten pěšec. Věž C5 může, já můžu A4. On mi jako může jít po těch pěšcích. Já i vlastně jsem srozuměl, že možná nějakého ztratím, ale prostě jako chci se dostat na 7. řadu a tady tito pěšci taky můžou mít problém. No, on jde tam, to hraje celkem šikovně. A vidíte, že mi stále drží ten... Já možná můžu věž D4, protože po šachu král F4 dobere, už jdu věž C3. A on zase půjde s ten králem a nepustí mě na tu 7. řadu. Ale obětovat toho pěšce cítím, že je zajímavá možnost a možná bych i do ní měl jít, nebo H5 zahraju. Já půjdu H5. Opět, jo, když mě pustí, tak já okamžitě půjdu na tu 7. řadu a jinak já nechci, aby zahrál G6, protože třeba kdyby šel, já nevím, sem plásnu, tak já půjdu sem okamžitě. To potřebuju tou věžkou aktivizovat. Hned okamžitě, jo, aktivita. Když půjde věž H1, můžu král G4, jo. Ten král vždycky prostě pokryje ty pěšce. A i kdyby nepokryl, třeba po věž H1 můžu stejně věž C7 a jít tam potom tou věží. Tak, no a teďka teda půjdeme věž, tak jak jsme si říkali. Možná se mohl A4, jo, to se možná, ano, on jde tam, přesně tak. Já dám šach. A teď uvidíme samozřejmě, kam on půjde tím králem, jestli to hraje na výhru nebo nehraje. A já si to ještě rozmyslím. No, ale tak zase je pravda, že... A je, tak dobře, OK, tak on to hraje, super. A teďka dívejte se, já si zopakuju tahy. Jo, on to jako musí opakovat. A teďka pozor, já můžu i H6, hrát to na výhru. A já to budu hrát na výhru, já na to kašlu na nějakou remízu, já už to budu hrát na výhru teďka, tu koncovku. Samozřejmě jakoby ne úplně ale mám aktivní figury, takže pomeželina, jasně. Dobrá, tak to jsi mi dal, dobře. Asi H5 půjde, no má utíkat tím H5. No je to samozřejmě remíza, jo, protože já mu budu napadat toho, ono vždycky pokryje. Takže je to jako objektivně, když E5 můžu zahrát teďka, po H5 je E5, já hrozím E5, wow. Takže on má, no to E5 tu je motiv. Já nemusím spěchat teďka, v klidu, jo, tak já nemusím spěchat, ale mrknu to na tempo. Jo, ale teďka to ne, králem tam chci jít, počkat, já už jsem se lekl, že si dopředu udělám ten tah, to si nechci udělat. No tak kamaráde, dobře, král F6 půjdem. Tak, jasně. No, je pravda, že ta jeho věžka je taky aktivní, a že mi tam bude taky otravovat a... Asi to stejně skončí remízou, protože na věž H7 on může i H3. Na král G7 mi dá šach. To je asi stejně remíza, no tady. Tak jsem se snažil nějak, ale... Na krále ještě vždycky mi bude dávat šachy. Dobře, no já mu dám šach, asi to je stejně remíza, no. OK. Tak já tady samozřejmě nic neriskuju, jo, to je v pohodě. No, vidíme, jestli půjde král D6, tak ať si jde, dobře. OK. OK. Tak teď si dají dát šach věží, odříznout mu toho krále. Tak, výborně. No, kamaráde, jestli to nejsou nějaké ty Laskerovy schody, které já vůbec neznám. Jo.
To on si úplně, jo, on se sem věží, jasně, jasně, chápu. Chápu, chápu. Tak máme z toho ještě určité drama tady z této partie. Jo, aha, on to zahrál šikovně, dívejte se, on to zahrál šikovně. Fu, fu, fu. On to zahrál šikovně teda. To jsem vůbec neviděl tady toto. Tak nic takového se nekoná. No a máme úplně jasnou remízu. Ale nakonec jsme měli takovou tvrdou partii, jo? Viděli jste sami až do konce. Až do konce jsme měli opravdu tvrdou partii. On bude asi šák, já to je jako remíza, no, já musím sem, on zase půjde zpátky tou věží. Jo, tady už není o co hrát, nebo on jde teda tam tou věží. Dobrá. Ten doktor Vel to hraje jako tak prostě, no jako ne, OK, jako samozřejmě, ale trošku riskuje, jo, jakože tady rozhodně to je pozice, kde on má být jako rád, že to je remíza, jo. Může věž E3, no. Věž bere král, bere F7, H2, dáma, dáma. Věž E3 může teďka, no jasně. No, to byla pěkná partie, jo. To já samozřejmě by mě ani bez toho nenapadlo tady hazovat, já jsem jenom chtěl schválně, ať to dopadne takovým způsobem. No, to jste viděli sami, to byla hodně zajímavá partie a jako on to hrál pěkně a viděli jsme i takovou koncovku, myslím si, že hodně zajímavou koncovku, opravdu hodně zajímavou koncovku v rámci všechno asi roviny, asi, jo, Bůh ví teda, jak to je jako ve skutečnosti, ale hodně, hodně zajímavou koncovku se vším všudy. Tak, já vám moc děkuji za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.